Jasná a Chopok patří neodmyslitelně k sobě a navzájem si dělají čest. Bezkonkurenčně největší ski areál na Slovensku, na svazích 2000, třetí nejvyšší hory Nízkých Tater, se opírá zejména o šíři a kvalitu služeb pro turisty a o délku sjezdařských tratí 49 km. My se vám ale pokusíme dokázat, že báječně prohánět se tady dá nejenom na sjezdovkách. Jasná je prostě co do rozsahu i popularity jasná jednička mezi tatranskými zimními středisky. Najdete ji sotva 15 km od Liptovského Mikuláše, metropole stejnojmenného okresu, kde v roce 1713 zprovodili ze světa Juraje Járošíka. Z Prahy z velké části po dálnicích se sem jede 5,5 hodiny, což možná leckoho vystraší, ale z Brna už jen 3,5. Královskou volbou je vyrazit ze Stověžaté vlakem na noc lůžkovým vozem a ráno krátce po probuzení vystoupit v Liptovském Mikuláši. Zpáteční jízdenka přijde 4členou rodinu na 2400 korun. O zbytek cesty s kompletní výzbrojí se postará vozový park vybrané chaty či hotelu. No a další ráno už se probudíte třeba v prostorném pokoji, hygienu, myslím tu duševní, dokončíte v plaveckém bazénu a pokud si pospíšíte, stihnete i vůbec první skibus. Ovšem, pokud to nevyjde, nic se neděje, pojedou další. Dobře vyspaný, ve vodě protažený a najedený vyrážím již plné zbroji z hotelu na svaji Chopku do ski areálu Jasná. Lyžiarske stredisko v Jasnej čaká teraz 5. a 6. marca svetový pohár v zjazdovom lyžovaní v obrovskom a špeciálnom slalome žien. Takže tešíme sa na toto podujatie, pretože sa vracia do Jasnej po 32 rokoch. Sjezdařům těm je tu hej. To běžkař, který zavítá do Jasné, nesmí být žádný cíťa. Naopak, terén jak vystřižený z volání divočiny, dráždí fantazii a potěší dobrodruhy. Vždyť třeba vlci tu nejsou žádné nedostatkové zboží a i nějaký ten medvěd se jistě najde. A protože na Chopku pochopitelně nechybí ani strmé svahy s freeridovými zónami, nabízí se pro lyžařské obojživelníky bravurně zvládající cesty vzhůru i dolů ideální řešení. Je tu krásné večerné skialpování, kde dostanou celou inštruktář, celou výstroj, od čelovky, od lyží až po pásy. Majú inštruktora, ktorý im to všetko vysvetlí, presne ten pohyb na tých pásoch, pohyb hore kopcom. Nahoru určite každý a dolu podľa mňa určite každý pokročilý, kto stál na lyžiach a vie jazdiť aspoň v oblúku alebo v pluhu, tak určite to zjazdí. Jasná je středisko vhodné doslova a do písmene pro každého. Navíc s obrovskou šancí, že si zaližujete na sněhu 5 měsíců v roce. Garantuje ji jak nadmořská výška, tak i nikde jinde na území bývalého Československa vídaná artilérie. Téměř 450 sněžných kanónů pokrývá 29 km sjezdovek, to znamená 3/5 z celkového počtu. Dech vyráží také přepravní síť tvořená 18 vleky a 12 lanovkami. Za hodinu přemístí bezmála 33 tisíc smrtelníků, takže vlastně všechny obyvatele Liptovského Mikuláše. Šlágrem mezi návštěvníky je lanovková linka se dvěma přestupy a konečnou těsně pod vrcholem Chopku s převýšením 887 metrů. Momentálně se dostaneme touto lanovkou k vláčiku Twinliner a z prehyby funitelom se dostaneme na Chopok. Přetěším do jaké výšky? 2000 metrů nad morem. A je možno potom i dostoupat na vrchol? Ano, do 2024 metrů. Přesun Beruškou je velmi atraktivní zejména pro děti. Jeho takřka neomezená kapacita ve mně probouzí vzpomínky na návštěvu japonského metra. Zdolávání 650 výškových metrů má naštěstí za úkol komfortní kabinová lanovka s grandiózním výhledem na Nízké Tatry. Přesně 20 metrů pod vrcholem Chopku lana tak říkajíc končí v rotundě. Původní rotunda ještě s hvězdárnou zde vyrostla v polovině minulého století. V novém tisíciletí prošla radikální přestavbou a dnes poskytuje ubytování v nejvýše položeném hotelu na Slovensku, občerstvení v restauraci i posezení na terase. Pro tentokrát si posezení venku odpustíme, jistě chápete. Takhle vysoko běžkotolky ještě nebyly. To se musí oslavit skleničkou něčeho dobrého. Čaj o 5 na Chopku, nemá chybu, ale pozor, poslední lanovka dolů jde v 15.30.
Ve výčtu slovenských nej, spjatých s Jasnou a Chopkem, nesmím a hlavně ani nemohu zapomenout na rekordní vítr. Ten na vrcholu Chopku je skutečně tunajšou jedničkou. Pro běžko bodykiting v těchto končinách panují přímo učebnicové podmínky. No a pokud vás už běhání na lyžích na největrnějším místě na Slovensku omrzí, pak stačí maličkost udělat vajíčko a se šupajit o 900 výškových metrů níž. Nejdelší sjezdovka ve ski areálu, Červená Fis, měří přesně 3363 metry. Ta se zařezává do severní strany Chopku. Já se ale řítím, výstižněji řítí zorávám o něco kratší sjezdovku na jižní straně. Avšak i ta se zdá být pro mou lyžařskou maličkost nekonečnou. Být letos více sněhu, dojedu snad až do Pavčiny Lehoty. Obce, kterou na mapě i v reálu najdeme pod Chopkom, asi 10 km od Jasné. V Pavčiny Lehotě mají rovněž běžecké tratě a dokonce Jasná pukni závistí, pečlivě upravované. Tyto běžkarské tráte mají přibližně 20,5 km. Bylo to náročné na údržbu. V současnosti robíváme běžkarské tráte okruh 1 km a druhý 2,5 km. A keď jsou výborné podmínky, znamená minimálně těch 40 cm, tak robíme ještě velký okruh 10,5 km. Na běžkách to je moja srdcovka, můžem doslova povedať, protože tu z každého bodu tráte je krásný výhled na všechny strany tohto Liptovského kotlíka. Je to veľmi pestrá trať s prevýšeniami, zaujímavými úsekmi trate a doporučujem naozaj každému, kdo má běžky rád. Na běžecké tratě v okolí Lehoty se vyráží z místního ski centra Funpark Žiarce. V němž rodiny s dětmi najdou podstatně více klidu a příznivější ceny než v Jasné. Díky severní orientaci a umělému zasněžování si lyžaři na třech sjezdovkách lebedí až do pozdního jara. Jo, a adrenalin tady vyplavíte i od dubna do října. Ať už na kole nebo na nejstrmější slovenské bobové dráze. Jenže to už jsem klesl hodně hluboko, když vás při běžkotulkách lákám na letní atrakce. Jenže já si nedám pokoj a klesnu ještě níž. Tak hluboko, jak jen to v Démenovské kotlině jde. Když už vážíte cestu až sem, pak by bylo trapným pochybením vynechat sestup do světoznámého Démenovského jeskynního systému. Z celoročně přístupných si jako sporták vybírám jeskyni Svobody. Má nejbohatší krápníkovou výzdobu a především v jejich útrobách proběhne důležitý akt spojený s velmi významnou sportovní akcí. No už o několik dní, konkrétně začátku marca, bude tato jeskyně svědkem toho zahájení světového pohára. Budou tu vlastně pretekáři z celého světa. Bude to určitě podívaná a tu bude ten slavnostný otvárací ceremoniál. Takže se už těšíme. Demenovské jaskyně jsou naozaj pojem a mimo hranic Slovenska jsou preslávené. Jednak jsou z hlediska morfologie, pestrosti a samozřejmě turistické atrakcie, turistické destinácie známe. Jaskyňa Slobody je z tohto systému taká morfologicky najspestrejšia časť s mnohými chodbami, odbočkami, sálami s prekrásnou tlapovou výzdobou a patrí k tým najnavštívenejším slovenským jaskyňám. Je to okolo 100 000 hostí ročne. Jeskyně Svobody byla objevená v roce 1921 a už tehdy musel člověk desítky metrů pod povrchem s obtížemi brát na vědomí, že se hladina potoka Démenovky třpití ve světle reflektorů více než 800 metrů nad mořem. Tak si připadám jak v bazilice svatého Petra ve Vatikánu. Může být, jsme na Slovensku, jsme pod zemí Slovenska. Tento jaskyní priestor sa volá Veľký dom a vlastne predstavuje najväčší verejnosti prístupný priestor Slovenska v rámci slovenských jaskýň. Jeho rozmery sú impozantné, šírka je 45 metrov, dĺžka je 75 metrov a výška viditeľná je asi 60 metrov. Dneska má tá denivelácia medzi Demenovkou a tým najvyšším zameraným bodom 112 metrov. Máme za sebou skutečně hlubokou sondu do nejenom sportovních aktivit na Chopku i pod Chopkem. Jsme nejhlouběji, jak jsme kdy byli při běžkotulkách 200 metrů pod povrchem. Takže zase někdy tam nahoře, na viděnou.